Nazdar, baby, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Hele, nevím jak vám, dámy a pánové, ale mně poslední dobou přijde tohle všechno jako úplná komedie prostě. To, co se tady děje poslední dobou, to je prostě něco hrozného, kámo, a něco fakt tak hororového, že já fakt jsem ztracený a fakt nevím, ty vole, jestli mám teďka vůbec vyjít ven, ty vole, anebo to mám zůstat a bát se tady, vole, v posteli ležet, nebo já fakt nevím, ty vole. Hele, co by na to řekl pan Arnold Schwarzenegger třeba, nebo... Já nevím, Steve Jobs, můžeme to přece zjistit sami právě teď a tady, ano, přesně tak. I'll be back. The round pegs in the square holes. Strašně moc se mi připomíná Harry Potter 5, kámo, z Fénixu, jako Fénixu v řád, ty vole, jak tam ta Umbridgeová přišla do té školy. Teďka prosím, scénku Umbridgeové a odstupu 2 metry. Ano, asi vám všem došlo, ty vole, k čemu jsem to chtěl přirovnat. Už od začátku února, března, jak to všechno začínalo, ty chráníš mě, já chráním sebe, ne, já chráním tebe, ty chráníš mě, přesně tak, to je úplná propaganda a kámo, vždycky lidi, kteří nosili ty roušky a nechtěli je nosit, tak jediná jejich výmluva byla jakože, no tak, jako víš jak, jako, já se stejně nějak nechci chránit, jako víš jak, třeba, já jsem to tak měl teda od začátku, protože mě 16, jo, já jsem taková mladá krev a říkal jsem si jako víš jak, já se toho nějak nebojím, jako vůbec se toho nebojím, já jsem v začátku na to fakt ani nevěděl, že to vůbec existuje, že nějaká Čína ty vole vyplodila nějaký vir, tak já jsem byl prostě OK, jako je to v pohodě, je to úplně v pohodě, já nepotřebuju žádné roušky, nic, maximálně jsem to nosil, když jsem šel do obchodu nebo tak, a právě z toho důvodu, že jsem řekl OK, tak jako, mně je to jedno, jestli to dostanu, ale čili bráním ostatní. Ale když se nad tím prostě zamyslíte, tak je to úplná pí... Je to úplná plhost prostě. Chápete, to nedává smysl, protože oni řeší čísla nakažených. Přitom zdaleka, ale zdaleka nakažený neznamená, že je do... nemocný. To znamená jenom, že ten vir má jenom, že ho přenáší. Což znamená, že actually ten virus ani nemusí přenést, protože může být v tak malé formě, že to v tom těle on to zničí ten virus a je to prostě v klidu. A v tom mi to přišlo hodně retardované, protože oni to brali tak, že když jsi jakoby nakažený, tak si prostě pí. Tak si prostě mrtvý, kamo, umřeš třeba nejdřív do týdne, ještě když máš zapal blíž, tak si mrtvý hned, prostě je to pí, jo? Tak prostě hned si šel radši tak jako okay. Radši ses prostě usměrnil, jo? A byl jsi jako okay, včelu, okay, fakt jako, já bych asi jako se měl už bránit nějak, měl bych vole, brát nějaké antibiotika, vole, nebo antivirotika, nevím, vole, fakt melusačky. Hele. Ale přijde mi to jako blbost, jo, protože oni na jednu stranu říkali, že když jsi nakažený, tak si vlastně prostě úplně v prdeli, jsi nemocný a musíš do nemocnice, musíš tam ležet, ty vole, potom ty vole, málo lůžek, máme strašně málo lůžek, ty musíme nějak jako opatření dát, ty vole, už to nedáváme tady, máme plno pacientů a to je prostě v prdeli a všechno, to je prostě pacienti, málo lůžek, já jdu skočit k balkonu. A potom prostě na druhou stranu si řeknou, OK, ty vole, ale vlastně když tu trošku budeš nosit, tak aspoň nenakazíš, vole, ostatní, víš, je jedno, že prostě ty už si f***, ty už si prostě mrtvý, kámo. A stejně, ty už bys stejně, kdybys měl tu korunu, v té době třeba v tom březnu nebo tak, tak ty bys si myslel, že si bude f***, a stejně bys šel na ty testy, protože bys se cítil na hovno. Šel bys na ty cesty, testy. A předtím si samozřejmě říkal, OK, jsem v čilu, víš, jak jakoby, já jsem v čilu, stejně tu rožku, vole, nenosíš pořád, stejně se s někým stykneš, nebo stejně prostě nějak, mezi tím nějaký kontakt, třeba v obchodě, ty vole, máš tam kamo milion lidí, vomacá nějaký jogurt, ty vole, nebo si otevře, čuchne k němu, řekne, fuj, to je, vole, sračka, to nebudu pít, vole, nebo jíst, ty vole, fakt nevím, nebo, vole, já nevím, prostě sundá se rožku a čuchne si k tomu, fakt nevím, ty vole, jestli to není zkažené, ty vole, prostě to vomacává prostě jak nějaký párek. A stejně to prostě vomacají ti lidi a stejně třeba potom někdo na to šáhne a třeba si utře do oka nebo já nevím, nebo tak jako šňupne něco, já fakt nevím. A furt tady je hodně ty vole způsobů, jak kamu, jakoby, jak actually se to dá přenést. Proto oni samozřejmě zvolí různý lockdowny a mají tam omezení, že se mi se z toho krcat. Actually, víte co, můj osobní názor, já bych teda nechtěl být v čele nějakého, ty vole, ministra zdravotnictví nebo tahle v politice, protože mě tito lidi přijdou fakt dost na hovno, já na ně sám nadávám, čili já bych se tím fakt asi actually nemohl stát, protože potom bych mohl nadávat i nás, jako sám na sebe, protože tam je to takové, nikdy nevidíš pod pokličku, víš, jako je to takové, že nevíš, jaký třeba na ně je vržen tlak a tak,
a oni actually mají jako na hovno, že oni většinou co řeknou, tak lidi jako popřou nebo tak, a když už dají něco dobrýho, jakoby zase pro lidi, co lidi lidé jako chcou slyšet, třeba jako, že se budou otevírat obchody, ty vole, a všechno tak, tak zase se vrne ně ta druhá vlna, ty vole, kteří si řeknou jako, ty vole, počkat, na co, když se to až nešířit, jako, co stane potom, jako víš jak. A actually není jedno správné východisko jako pro všechny lidi, což to chápu, to actually chápu, já bych na tom postu fakt nechtěl být, čili tyhle ty názory, co teďka jako tady tak jako říkám, víš jak, tak actually nemají nějak žádnou velkou hodnotu, protože já nejsem, ty vole, co se týče tyhle ty situace vzdělán jako nějak dostatečně, nebo prostě nevím, jak se to úplně nezajímám, není to zrovna moje hobby. Ale actually si myslím, že svůj názor říct můžu, to prostě vždycky můžeš, prostě názor prostě je názor a prostě můžeš říct, že můžu teďka actually říct, že Roman Primula je to můžu prostě říct, protože mi přišel strašně naivní a hlavně arrogantní, já nevím, mně to přijde prostě jako Mikey, ne, já si podel, ale strašně arrogantní, já jsem s ním pozoroval jeden ten rozhovor s tím šově na Krauze a prostě má strašně, vidí to hodně černobíle mi přijde, víš, jakože to nevidí nějak, ale to je jedno, hele, to teďka nebudem řešit. Přesunem se tedy k videu o lockdownu, kdy Babiš rozhodl, yes, ty vole, dáme lockdown a všechno se to vyřeší, protože lidi stejně nebudou chodit, všichni to budou dodržovat, všichni budou chodit s rouškama, kámo. Ne, že by bylo lepší udělat třeba to, že by se vysrali na roušky, ty vole, pro všechny, úplně by se na to vysrali. Nemuselo by to tak drazy kupovat tam z Číny, vole, začátku, a ještě předtím, když to Čína, vole, od nich všechno odkoupila, a či potom nám to prodala, vole, dvakrát víc. To je jedno, teďka nebudu zmiňovat, hele. Ale actually, než kupovat tahle drahý roušky, tak radši dělat na zakázku, ty vole, KN95, nebo takový ty, co se tomu říká, ty vole, no víte, to takové to lepší než jakoby roušek, no lepší než rouška, ale prostě místo roušek respirátory, ty KN95, nebo co to je, protože to prý actually brání, jakoby actually, nikdy nevíš, a brání to třeba i přenosu jakoby na tebe, protože roušky zabrání jenom, aby to z tebe nešlo, jakoby ten virus, že aby jste jako nějak, přece si myslím, že to i tak blbost, protože většina lidí to nosí stejně pod nosem a všechno tak. Nikdy prostě se nestane, že by každý to nosil správně, vždycky někdo prostě se potřebuje nadechnout nebo poškrabat na nose, nebo prostě tady něco, a nevím, a vždycky prostě se to poruší. Poruší se to prostě. Ale kdyby vždycky actually někdo chtěl se bránit, fakt nějaký třeba starší lidi, protože já mám nějakou takovou jakoby respekt ke starším lidem, protože si to většina z nich jako zaslouží, že jo, ten respekt. A kdyby oni samozřejmě si žádali třeba na zakázky, protože většina starších lidí by chtěli se bránit třeba, báli by se toho, já to chápu, to je OK, já to chápu. Ale ne každý, hele, ať brání ty, kteří chcou být bráněni, ale ti, kteří nechcou, tak ať se na ně prostě vyserou, ať prostě nevím, proč jsou bránit i ty, kteří bránění být nechcou, to je prostě potom obrana na minus, vole, druhou, chápeš? To je potom úplně na hovno, protože to stejně dožívat nebudou a potom je to stejně úplně v finále na hovno a utratí se z toho hodně peněz, protože tady samozřejmě Česko kupovalo, protože neměli žádné roušky, měli vykupané, tak bylo víc roušek, jako o, potřebujeme víc roušek. A potom samozřejmě z toho vznikne to, že přijdou o hodně peněz a ještě k tomu nefunkčním jako východiskem, což mi přijde úplně blbost. Radši, kdyby udělali to, že to bylo dobrovolné, samozřejmě, kdokoliv by si to mohl vzít, ale zároveň si na zakázku brali ty KN95, že by třeba v obchodě si normálně byli jako v klidu, tak to tak. A ti důchodci, tak kteří by se fakt báli, tak by prostě nosili tamhle to. A hlavně by se tím ta doba tak nezdelšovala, protože tímhle se ta doba strašně zdelšuje, ty, když mám ty roušky. Oni to samozřejmě obhajou tím, že prostě málo lůžek a tak a tak. Já jsem sledoval jako hodně rozhovorů ohledně toho a někteří říkali, že je to prostě sračka, že těch lůžek je fakt dost, někdo zase, ale já nevím, ty vole, nevím, já vole, nepracuji v nemocnici fakt, čili prostě to už zabíjáme do hodně hlubokých témat. Pojďte se kouknout do popisku tohle videa hned nahoru, možná nahoru hned. Vám tam hodím tyhle ty rozhovory, ty nejdůležitější, které si myslím, že fakt by se si mohli pozrít. A trošku něco načerpat, protože kdyby vás to jako víc zajímalo, víš, kdyby vás zajímalo to prostě jak to vidí jiní epidemiologové, protože samozřejmě tvoří většinou dvě strany, ta jedna, roušky jsou na ovno, nebudu to nosit, tak to tak, to je přesně ona, a potom další jakože roušky jsou nejlepší, ty vole, yes, ty vole, noste roušky, 100% guaranteed, že je to mega jako useful a prostě nenakazíme se tady všichni a bude to hned pryč ten virus a budete v klidu a dokonce ty vole jsem se ještě koukal na ten rozhovor, ty vám tam právě dám a tam byl nějaký Liger se jmenuje, nějaký pan vědec jako prostě plus nějaký epidemiolog, nevím, a on tam říkal, že ty vole pozor, ty vole to je jenom korona,
Ale přijde něco horšího, za chvíli to přijde a budeme v prdeli, už jste se všichni ty vole zaočkovat, jak říkal pan Primula, bude to v prdeli, to je proti tomu hovno, prostě, musíme se na to připravit, to je fakt to hovno, to je to fakt, no, já jsem vědec, takže vy mi budete věřit prostě, a tady teďka ty vole zavadíme všichni opatření, protože přijde něco, ty vole, ridiculoznýho, ty vole, radši pryšte, ty vole, Putin virus, oh my god, fuj. Ještě nic proti tomu, ty hulváči. Trošku mi to připomnělo pana vidce z návratu do budoucnosti, pana, nevím jak se jmenoval, možno to je jedno prostě toho pana vidce, víte jak, ale ten byl oproti němu aspoň trošku chytrý. Dobrý, jdeme se na to video. ...a ministra zdravotnictví k opatření proti šíření koronaviru. Podívejte se. A od pondělí platí nová opatření na 14 dnů. A já myslím, že jsou velice a extrémně důležité. Jejich cílem je zamezit šíření epidemie. A situace skutečně není dobrá. Tohle mě megantně sere. A od té doby já už jsem to dál nesledoval. Já jsem si to pustil jenom do 30 sekund. To je prostě, hele, ty tady mi můžeš říct úplně cokoliv, ale já už tě mám úplně uprdele. Protože na kameře, ano, ty jsi úplně takovej ten, OK, jsem v klidu, ty vole, mám roušku, jsem v klidu dokonce i na brýlích, nemlžeš se mi ty brýle, protože mám se na nosa radši, nebo se mi mlželi, byl to v píči. Protože ty jsi extrémní lhář, chápeš to? Hezky tam, že jo, tam v kameře, ve zprávách to vypadá jako v klidu, že jo, máš roušku, ty vole, počkej, já udělám tady následovný příklad, ty vole, tady mám jednu roušku, kterou mám těch 5 měsíců, kterou jsem ani jednou nepral, mladí jako hovno, a to je jedno, já stejně nenosím, a hele, tahle v televizi to vypadá jako dobře, víš, jak má, ta no, nemá roušku, má respirátor, ale prostě, jakože víš, jak nemám to tohle pod nosem, prostě nose to normálně na nose, jo, děkuji, já jsem pan Babiš. A dneska, hele, tato situace fakt není, ale to není vtipné, tato situace fakt není dobrá. Chci tím ujistit všechny, kteří si myslí, že je na této situaci něco dobrý, fakt není. Měli bychom se megantně bát, prostě bojíme se, protože tato situace není dobrá. Potřebujeme zpřísnit opatření. Už jsme skončili nahrávání? Dobre. Nice. Hele, jdem do Itálie, ne? Situace je velmi vážná. Dnes v noci jsme překročili 100 000 nakažených. A z toho zemřelo kolik? No, mě by to zajímalo třeba. A máme tady velký výskyt viru. Řekni mi procento. Řekni mi procento, kolik z 10,5 milionů, nebo z 10,6, nevím, stoupá to. Kolik z 10,6 milionů, actually kolik procent je nemocných z toho a kolik procent z toho zemřelo. Řekni mi to, tady teďka mi to řekni. Který se šíří komunitně. Přesně tak, komunitně. Tak co tam teďka děláte, kámo, třeba v 50 lidech? Zároveň virus se chová jinak než na začátku roku. Ty vole, fakt jo? To by mě nenapadlo, to jsou mý věci. A to je i důvod, proč jsme v této situaci. A já jsem vás prosil opakovaně, abyste dodržovali pravidla nastavené vládou. Tak proč je nedodržuješ ty, kámo? Chápeš to, proč je... Už mám toho fakt úplně plné zuby, kámo. Neviděl jsem ani minutu tohohle videa a už se mi chce zvracet z toho. Z těch jeho slov prostě. Z těch jeho motivačních, ty vole, proslovů. Tohle mi fakt přijde jako divadlo. Hele, a víte co? Pokud teďka tohle to video sledujete, tak to sdělíte určitě kamarádům a babičkám hlavně. A babičkám dědečkům hlavně, protože... To musí vidět tohle z toho video, samozřejmě já to vypípám všechny ty prostý slova, doufám teda. A actually, běžte tady do... Počkej, Ičko, tady myslím, že... Já nevím, tady, prostě Ičko asi. Běžte na to Ičko, na tu ikonku, čili aby to vám tam mělo vyběhnout. A běžte hlasovat, protože my potřebujeme něco dělat, potřebujeme tady s tím něco zrobit. Don't die a sheep, chápete mě? Nesmíme z nás být ovce prostě, běžte tam hlasovat. A musíme to odhlasovat, musí se tady něco začít dít. Já vám moc děkuji za sledování a zase někdy příště.